Přátelé, vítejte zpět v raně středověké Itálii. Vévoda Antério ve svých 49 letech stojí stále v celku pevně na nohou, když pomeneme samozřejmě ty momenty, kdy se ožere a spadne z těch nohou. Ale to se občas stane i těm nejlepším z nás. No a vévodství vzato kolem a kolem docela prosperuje. Tak či tak, nás jistě čekají další velké výzvy. Co se týče následnictví v Itálii, tak zdá se, že Ambrosio, kníže Lombardský, by se mohl stát dalším králem. A v tuto chvíli bychom možná mohli taky hlasovat pro něho. Už proto, že to bude slabší panovník a to je pro nás jedině dobře. Tak. No, ale jinak si myslím, že... hele, dcera, Karola, ale jo. Tak, jinak si myslím, že... Jako vzato kolem a kolem... Rozhodně nemá Antério úplně nejhorší život. Žije si docela dobře, a co s tebou, děvče? Budeš studovat, no. Tak. Žije si dobře, baví se, chlastá. Ale možná, že teď ke stáru, k 50, by se mohl víc zaměřit na rodinu. To mi přijde takové poměrně logické k němu, ale fuj. Francouzskou katoličku na trůně nepotřebujem. Králi Ludvíku. A konec konců ty brzo chcípneš, takže ono, jako, nezlob se na mě, ale ne. Jo, OK, rozumíme si. Tak, super. No, prostě celkově vzato, jsme na tom pěkně. Koukám, že potřebujeme nového kancléře, no, Luitfréda. Ale tak jo. Konec konců, když stejně ty války nechystáme teď ve finále. Nevidím problém. Tak, myslím, že Antério už vzdal ve svém věku myšlenky na nějaká velká vojenská tažení a cítí se tady na hradě v Ivrei docela dobře. No, Luitfred by mohl být, no, nebude moc ambicioznější, očividně ne. Zjevně rod de Asti nemá úplně předpoklady k tomu, aby se z něho stal... Odalric, to je syn, heleme se. Ale jo, uděláme z něj velitele. Ono upřímně Odalric není moc jako na nic jiného vhodnej, takže asi tak. Ano, prosím, sňatek ano. No, prosím, nádhera. Navarská královská rodina, to je pro nás jedině dobrá věc. Tak, Torgodorio má, asi má nějaký průjem, zvrací, no tak počkejte. Zavoláme lékaře. Třeba nějak malýho Torgodoria ještě ošetříme. Cože? Cože? Binhilda, druhá manželka, má poměr. To jakože fakt? No tak jako. No tak jako. Do vězení s tebou, ženská bláznivá. Tak tohle z toho chudáku Antériovi asi zlomilo srdce. No, svým způsobem. Asi ji popravíme, nedá se nic dělat. Binhildo, sorry. Ještě najdem jednu manželku nějakou. Myslím, že v 52 ještě je čas na nějakou pěknou mladou lásku. Najdeme někoho, s kým by si mohl fakt ale rozumět. To mi přijde teď takový poměrně logický. Nebo nějakou, která ho bude mít fakt ráda aspoň. Což je problém teda mimochodem. Nějaká sympaťačka. No, ty by si nerozuměli. Je to lesba. Tu ne. No, tadle je, hele, taková hodná, společenská.
Potřebuje nějakou zbožnou, milou paní. O nic víc tu vlastně nejde. Hele, ne. Ach jo. Co tato Almodis? Je zbabělá. To asi nevadí. Je pracovitá, no to si nebudou rozumět. Co Agnes? Trpělivá, to je hezký. Milá. Střídmá, čestná. Ano, fyzicky je slabší, ale... Tak já nevím, vememi, ale jo. Sice to není žádná velká šlechtičná, ale proč ne? Tak, třeba Téryho k smrti slušnou manželku, nebo taky ne. No nevadí, však ono to půjde. No prosím, a už je to hnedka lepší trošku. A, Židi můžou zpátky do země. No to je pro nás možná jako čistě z hlediska budoucnosti docela dobře. Protože sem tam člověk prostě židovský peníze potřebuje. Ať se nám to líbí nebo ne. Ježišmarja. Starosta Rainer z Turína zatknul nějakého rytíře, no. Já bych řekl, že to byl bandita. Žádný rytíř. Kdo se jinak potuluje jen tak s mečem ve zbroji po krajině? Co pak? Občanská válka? A nebo jenom nějaké pěkné dědictví se tady odehrálo? Zjevně dědictví. Koukám, že Ambrosio byl zvolen králem. I díky našemu hlasu, na to nezapomeňme, o, má rakovinu. No, Ambrosio byl si fajn, ale... Co pak, Gottfriedovi je blbě, ježišmarja, taky má rakovinu, ježiš, ale Gottfried je ten nejlepší. No tak snad to nějak dopadne. Úspěšné léčení, no, toho nezachrání. Ježišmarja. To není dobrý. Tyjo, koukám, že starý Ambrosio začíná měnit zákony rychle, wow. To není zas tak dobrý. Jo, budem hlasovat tentokrát pro... I když Antério nechce bejt, Antério ne. Antéria tohle nezajímá, budeme hlasovat pro... Unruocha. Tak, vévoda z Modeny. No, jinak koukám, že nejsou všichni úplně spokojení. Jo, kam ho teda pošleme na vzdělávání, lidi? To je teď docela otázka. Tady mladého Torgodoria, protože úplně... Diplomacie je taková neutrální pro něj, ale já si říkám... Uděláme z něj válečníka, třeba to vyjde. Tak, nádhera. No, třeba, zdůrazňuju to třeba. To je tam asi v tuhle chvíli dost zásadní slovo. Kolik potřebujeme teda peněz? 500 musíme našetřit, aby jsme to splnili, no tak to nějak půjde. Hele, Alfonzina. To je čí dcera? Proč ji tady máme? Nějaká bastardka. No nevadí, tak jako... Ať se jde někam třeba oženit. Hele, Veremundo. Princ Asturie, to jí, jo. Je docela pěkná konec konců, to asi jako jo. Třeba se jí ve Španělsku bude líbit a nezblázní se z těch depresí konec konců nakonec. Uvidíme, no, uvidíme. Cože? Tak, sedláci se... Přesunuji do Montferratu. A Gottfriedo, náš Stewart s rakovinou mimochodem, navrhuje vybudovat silnice. No já souhlasím. Naopak, silnice to je dobrá věc. Jen do toho. A využijeme toho. A možná bychom mohli v Montferratu něco postavit. I když zase na druhou stranu šetříme ty peníze, no. Těžký říct. Ne, uděláme tady cvičiště. Tak, využijeme toho. Ono, jako ten cíl s penězma je stejně spíš takovej obraznej u Antéria. Páč si přiznejme, že on moc jako ceně a hodnotě peněz nerozumí. Nic proti němu. Tak, Filoména, to je dcera Gottfrieda. Tak co s ní uděláme? Asi ji budeme vzdělávat k povinnostem. O, koukám, že vztahy s sestrou se nám trošku zlepšily. Hele, Matildu, nechceš manžela. Co třeba tady takhle? Raul, hrabě z Boloň. Zachariáš, byzantský princ, toho ne. Fuj, Byzantinci. Hele, Ota, to je hezký. Gilbert,
Hrabě z Modeny. Dobře, tak takhle. To stačí bohatě. Stěžovat si vážně nemůžu teď. No. Tak, co bych dal za prachy, to vám teda řeknu na rovinu. Možná začneme vybírat daně navíc. Přijde mi to jako docela dobrý nápad. No, ta rakovina není hezká. Chlapče, chlapče, mi tě dost líto, no, jestli umřeš. Hele, Agnes je těhotná. Super, ještě bude na starý kolena jedno dítě. A umřel nám maršál, no dobře. Odalric. Oh. To je ten, co jsme říkali, že vlastně k ničemu není, že jo? Bereme ho, bereme ho. Tak, hodnej Odalric. Dělej, co můžeš, jo? Vylepšuj nám generály, to bude dobrý. A vidíte, to mají se s manželkou docela rádi ve finále. Kdo by řekl, že Antério nakonec bude docela sympaťák? Tak, podkoní. O, Ippolito si to zaslouží, už nějakou dobu nám slouží. A velitel Vincenzo, no tak proč ne? To mi trošku připomnělo starou mafii teda. Tak, děvče, Lucineto, budeš dělat business, obchod. O, komandér, ne, ty vado, dítě mi už 55. Králi, tohle už nechávej mladším. Nemluví o tom, že Antério zase tak dobrý bojovník teda rozhodně není. A jestliže italské království má lepší bojovníky, tak je to dost blbé. A nový syn Enzo. Tak, výborně. Enzo de Asti. To je sympatiáček. Tak, a budeme ho vychovávat k hrdosti. Ježiš. Smrč pehmistra nikdy není dobrá věc. Koukám, že dobrou náhradu nemáme, tak vezmeme aspoň tady Erkola. Ten by to mohl zvládnout aspoň obstojně. Tak a uděláme z něj i velitele, ale tohle je zase... Je to on. A super, daně navíc, to je nádhera. Pak bychom mohli teoreticky postavit... Tyjo, výcvikový, to bychom mohli. A nebo, no, uvidíme, až budou peníze lidi, nepřehánějme. Co takhle družina? To ještě asi ne, co? No, na to máme málo, moc málo. Nedá se bohužel nic dělat. Tak, jo. Návštěva kláštera. Já si myslím, že sice kláštery jsou fajn věc a určitě si to myslí i Antério, ale zbytečně se tam uchlastávat asi nemusí. Aspoň ne, prostě ve svém věku, když se teďka už chce věnovat rodině, rozumíte mi. Hezky od Alriku, dobře učíš naše generály. Velitele ne, promiň, hele. Nezlob se na mě. A koukám, že Ambrosio umřel. A na trůn dosedá Ambrosio II. Opět z rodu di Bergamo. A taky to nevypadá na špatného krále, jen co je pravda. A velitele mu prostě dělat nebudeme, s ním se budou muset kluci smířit. Tak, pro koho budeme hlasovat teď? Unruh, no ten už mě tolik teď nezajímá, teď bychom mohli zase pro sebe. I když vlastně ne, teď. Co si budeme nalhávat? Tam asi není co řešit. Epidemie v Janově, co pak to je? Ou, tyfus. Tak snad to nebude tak hrozné, hele, Trogodorio dostudoval. No, je. No, fyzicky je slabý, ale vystudoval docela dobře. Seženou mu nějakou ženu. Ermentruda. Ta je silná, to by mohlo trošku vyrovnat tu slabost tady. Ale zase představa, že by Ermentruda mlátila našeho syna a no, ale jo, bereme ji. Člověk musí občas trošku riskovat. Jo, absolutní vláda, no, to je hezký teda. To je hezký, absolutní vláda v Itálii, to se nám tolik nelíbí, jako už. Tak, Adelas je, diplomatka budeš, třebas. A proč už mu dal Rika zajmout? Chceš zabít Izabelu, a to je kdo vlastně Izabela, to je... Jo, to je dcera Luitfreda. No, Odalriku to bys neměl dělat, jo? Uděláme to takhle. Tak. Hodnej Odalric. Výborně. A nový kaplán, o, tak Ippolita bereme, že jo? Ten nám asi nevadí. Už teďka tolik. Tak.
Krása, velké oslavy, to je vždycky dobře. Hele, Lujfero, pojďme zachlastat. Zachlastáš se starým pánem, ne? S tatíkem. Jo, nezachlastáš, už seš moc starý, nevadí. Gottfredo. Jo, vlastně my už nejsme chlastací, já vím. To mě mohlo napadnout, že jo. Tyjo, ta by byla výborná ve válce, ale to jí nebude v životě moc jako užitečný. Ale víte co, tak jo. Anna bude prostě trošičku mužatka. V některý... ano, prosím. Jen si hezky vezmi. Naši dceru. A další syn. Attilio. No. Co takhle Antério? Konec konců. Lidi, já nechci nic říkat, ale Antério už má 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dětí. A z toho má 7 synů, jo? A nechci nic říkat, ale Gottfredo, Odalric a Torgodorio vypadají skoro stejně. Gottfredo, Odalric, Torgodorio. Jako nic proti ním, jo? Nechápejte mě zle. Jenom jako říkám, že to tak je. Občas to trošku vypadá, jako kdyby Antério prostě klonoval sám sebe. Což asi nebude úplně příznivé, asi úplně to nebude jako aktuální. Ale kancléř! Ano, Anto, kancléřem chceš být. To si myslím, že je celku jako pro tebe hezký. Abundancio. Jo, to je syn, jasně. Lucie, naší sestry, no. Kámo, seš bastard, budeš muset být v životě drsnej. Nedá se nic dělat, nauč se, jak si poradit s konfliktem. A víš, co já tě vychovám? Ke stáru. Seš přeci jen víceméně z našeho rodu. Zařídíme to. Líbí se mi, jak máme hezký rodinný vztahy, to je prostě nádhera. Hele, od Alrikovi se narodil syn, super, Antério, ano. Bereme Antéria dalšího, a je silnej. Jašeš Maria. A co to máme za chlapáka? Kde je Antoaneta, to je... Proč je u našeho dvora? Zajímavý. To je jedno, Antoaneta Lucemburská je u našeho dvora, taky ukážeme, jak se jezdí na koni. A nedopadlo to moc dobře, ale nevadí. Holt nás musela trošku uklidnit, protože jsme byli ožralí. Respektive Antério byl, jo, já nutně ne. Tak. Zajímalo mě, jestli už se Luitfredo těší na svoji vládu. Hele. Odalric nás trošku učí válčit. Nevadí. Filoména, co s ní? Jo, obchod, jasně, určitě. A zpráva země, a nemáme lékař. A asi nemůžeme ani nabrat, co? Jo, lovčím uděláme Gottfreda. Jo, musíme najít nějakýho lékaře, no dobře. Uvidíme, jak to dopadne. Lučíno, No dobře, tak ho berem. Možná není nejlepší, ale snad bude trošku stačit. Jaký je na tom chudák Gottfredo to? Potřeboval by toho. Hele, tady máš prachy Gottfredo, dělej s nima, co potřebuješ, jo? Pro jistotku. Tak, Lucia, jo, děvče. Etiketa pro tebe. Tak, ty jsi slaboučka. Nemá cenu něco riskovat u tebe. Pane bože, papež Theodorus II. Vyhlásil 5. ledna roku 900, no asi než se k nám ta zpráva dostala, tak řekněme 2. ledna roku 900, křížovou výpravu. A hned vznikl rytířský řád, rytíři z Kalatrávy a ze Santiaga a rytíři svatého Jana a němečtí rytíři a wow. Takže je to tady.
Bůh nás volá do zbraně. A když volá do zbraně Bůh, tak vévoda Antério rozhodně poslechne. Přátelé, loučím se s vámi a uvidíme se u další epizody. Prozatím, nashledanou.